Na řadě jsou informace ze sportu. V posledním hokejovém utkání druhé části finálové skupiny domácí na vyrovnání nedosáhli, byť o něj usilovali téměř v 3minutovém powerplay v závěrečné třetině. Utkání se Světlou nemohlo na postavení v tabulce nic změnit, přesto hosté byli favority. Domácí však dokázali zejména díky zlepšenému výkonu v závěrečné třetině uhrát přijatelný výsledek a k vyrovnání nebylo daleko. Hosté se ujali vedení po brance Včely v 8. minutě a z hlediska Hlineckých sporné branky v 11. minutě, když byl v brance soupeřem podražen gólman Gregor a nemohl tak čelit střele Rumla 0-2. Ve 13. minutě však Gregor z brankoviště rozehrál na Štěpánka, který soulem přes celé hřiště snížil na 1-2. Domácí vyrovnali 19. minutě v přesilové hře po Lukáčově nahrávce Štěpánkovi, který vyrovnal na 2-2. Druhá třetina byla poznamenaná řadou hrubek domácího týmu a to soupeř dokázal potrestat ve 26. minutě 2-3. O 2 minuty později ujel přes naše dva hráče Doležal a svůj break proměnil 2-4. Závěrečnou třetinu začali domácí aktivně. V 51. minutě snížil na rozdíl branky Ptáček, který využil ideální přihrávku do jízdy od slámy 3-4. Hosté zvýšili obrátky v bruslení a v 54. minutě opět odskočili ve vedení o 2 branky, když obránce Hlineckých nedokázal vytěsnit slonícího útočníka před Gregorem, který přes klubko hráčů neviděl střelu Bancíře od modré čáry. V 56. minutě kontrovali opět domácí. Wolf přihrávkou do jízdy poslal Ročárka do brejku a ten tvrdou střelou přes obránce snížil na 4-5. V 57. minutě si trenér Havel vyžádal time a hrou bez brankáře pokračovali domácí v powerplay. Skóre se však již bohužel neměnilo a zápas HC Hlinsko, HC Světla nad Sázavou tak skončil 4-5.